to byl šerif. Dobrý. Hej, čum na tu zbraň. Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Jo, jsme v keři. Jo, jsme v keři. A dneska Maki, tady máme Murder Mystery. Pojď se za mnou, prosím. To musíš vidět, čum na tom, on tam na tom. Ježiši, vsadím se, že si to chceš teďka koupit. Jo. Budu mít malé dítě za krkem. No to je jedno, povídej. Dobře, akorát si mi chce zívat. No nic. Dneska si hezky zahrajem. Doufám, že budu... Innocent. Jo, seš? Jo. Seš? Ano. Jo? Ano, měla jsem jenom 7%. No dobře. Je, koukám se stejně, kdo má zaplý rádio. Já mám vyplý to rádio, takže to neslyším. Tak to je dobře. Je celkem dobrý. Ne, tak teďka jsem to slyšela a bylo to dost hnusný. Pardon, neuslyšíte zvuky. To je fakt na prd. Počkejte, já to dělám takhle a tyhle ty zvuky si nechám. Slyšela jsem jenom asi kousek, jak kdyby, jak to říct, u vás se tam zavřelo. Jak kdyby jste, jak se to vezme. Neřeš to. To je jedno, to je jedno. Nesl jsem červenou tu. Je tady, to jsem neviděla, že se sem dá líst. Kam se dá líst? Jak máš tady, jak jsme byli spolu na začátku. No. A jak tam je ta červená voda. No. Zatím. A jak tam je ten, jakoby, to sklo vlastně u toho, tak tam se do toho dá vlíst a může být jak panáček, čum. A můžeš to projít hlavně, ne? Jo, takhle. Takhle. Hustý, co? Počkej, tak to si udělám fotku. Dobře. Makina v červeném, no, chápem se. Jo, jo. A počkej. Venda a Maki v červeném. Až tak, jo. Teď mi nezde... Já si ze mě srandu. Promiň. Tohle to fakt není fér. No proč to není fér? No není. Zmetku jeden. Zmetku jeden. Já jsem dobře na tebe vyzrála, že? Já tu Makinu zbiju. Náhodou dobře já. Lidi, dobře já. Oj. Na pitel a Maki neumí házet. Dobrý. To byl šerif. Dobrý. Hej, čum na tu zbraň. Spektíš mě? Já ti nespektuju. Tak spekti mě. Vidíš tu zbraň? No. Jak je ve vzduchu? A jo. Hustý, co? To je fakt docela divný až. Jo, já si dám nic zvuky na hlas. Protože chci někoho najít. A vadí mi moje fofinka. Moje fofinka mi vadí. Dobře. Lezla mi do mého obličeje. Sakra, já mám kojiny, už full. Hele, člověk, jak ses tam dostal tudy? Jak ses tam dostal? Pojď, já ti jdu zabít. Maki jde zabít. Mohla jsi to po něm hodit, víš o tom. Já vím, ale víš, že já se neumím trefit tím nožem. Ale dík, on tam jen tak stál. No, já jsem si tam došla. Jinak, pro info, jediný člověk už je v modrým. Modrým? V té modré vodě? Tady ne, běž zpátky. No. Jo, v tamhle té vodě, jo. Jo. Jaj. Chlapče. Kuchni ho. Paráda. Lalalala, Maki vyhrála. Ne? Ne. Radši ne. Dobře. To je ale škoda. Maki se to fakt povedlo. Tak ne, no. Ne. Jako, co se mi fakt líbilo, jak Venda, jo, tak si dáme fotku a vlezem si tam spolu. Já jsem vytasila ten nůž a já jsem tě nemohla kuchnout, protože jsi byl kousek za mnou, jakoby ve mně, když to tak řekl, tak jsem se musela otočit, ale ty jsi z toho asi všemu pozdě. Jo. Takže, zmetek. A co se mi ještě líbilo, tak bylo, jak ten, ne, mordr, jak se jmenuje, šerif, jak vlastně umřel ve vzduchu a ta zbraň byla ve vzduchu, to bylo dobrý. Maki, proč ta holka má tlustý nohy? Kde je tlustý nohy? Tady, hele. No to byl šerif, ale to jsem se ani nevšimla, ale to byl šerif. Má opět tlustý nohy. Byl... Ona byla šerif. Dobře. Ale fakt jsem měla 7%. Zajímavý, v tom jsem jako nekecala. Docela jako štěstíčko máš, no. V tom jsem nekecala a jako musela jsem to trošku zahrát do autu, že jakože jsem innocent. Mám 7%. No, sice jo, mohla bych si tě nechat až jakoby na... Už se tam něco děje? Šerif už tady střílí. Jakože už na posledního. Jo, přesně tak. Jenže vsadím se, že ty bys mě viděl, nebo prostě něco takový to, že Maki, ty moc nemluvíš. No. A něco takového. A úplně vím, že bych byla prostě první na ránu, takže já tě musím vždycky zabít jako prvního. Zmetku jeden. Já se tě... Hele, Niko, zabil. Fakt omlouvám, ale ono to fakt jinak nejde. To je hrozný, prostě lidi potom já si vůbec ani nezahraju. Já řekla bych, že budeš murdr, protože jsem tě ještě neviděla za to. Ne, já jsem byl celou dobu schovaný. Jo, to byla ta holka! Já byl celou dobu schovaný v umyvadlu. Sakra, ty máš fakt rád nějak to umyvadlo. No. Lidi, vy normálně... Kdo má taky rád umyvadlo? Lidi, vy normálně nelezete do umyvadla? A víš, že chodíš okolo toho murdra? Jo, já jsem si to říkal, že to je ona. Je to ona, už jde za tebou. Tamhle jsem umřela, vidíš to? Vendo, chytni mě a zvedni mě a odnes... Hele, já jsem zabugla nohama v zemi. To vypadalo fajn divně. Čekaj, zabiju. No, to vidím. I slepej by se trefil líp. Ale no tak, co to je? I slepej by se trefil fakt líp. Bacha, ona s tím nožem umí celkem jako házet. Jednu právě po ní to házela. Kurňa, ale tak tref se. Skákání je fakt nejhorší. Jo! Dobře ty. No, sice slepej by to fakt zvládl líp, ale dobře. Makino, neštvi mě. Lidi, napište to do komentářů, jestli mám pravdu. Nebo jestli budeš štít, tak tě zabijou hranolky. Hranolky ne, ty mě zabíjeli minule. Jinak, vidíte, bych si zapomněla. Nebojte, mám tady ten lísteček, co jsem si psala. Jo, akorát to foto to Venda si neudělal, takže to není moje chyba, to je Václavova chyba. Cože, jaký foto? S těma hranolkama. Jo. Příště jo. Hranolky Venda foto udělá, tak ne, měl si udělat foto teďka. No to je jedno. Teda měl si mít hranolky teďka. Jinak, ptala jsem se, kdo má radši kávku nebo mekáč, co se týče hranolek. A hodně lidí tam psalo mekáč, ale zároveň i hodně jako kávko, anebo takový to, že mi chutnají oboje. Já si mám radši teda z mekáče, protože jak jsou hubený, tak jsou, nevím, prostě jsou lepší. Sice ani jedny nevydrží nějak extra dlouho, takže když by si to chtěli vzít několik domů, tak vám to prostě nevydrží. Takže to je jako asi mínus v tom smyslu obou, ale asi... Hele, hranolky. To jsem já. A slyším rádio. A někdo zabíjí. A nevím, který to je. To je jedno. Takže já bych asi brala z mekáče hranolky, ale v kávku jsou taky dobrý. Ale jsou prostě tlustý, takže to není takový ono. Jinak, Vendo, jaký máš rád ty? Já mám samozřejmě mekáč nejradši. Mekáč. Ale koukej, můžu být sedící hranolky, koukej. OK. A ještě mi tam někdo psal a počítal ty hranolky, ale nepamatuju si teďka číslo. Ježišmarja. Fakt nevím, ale vím, že to tam někdo počítal, že tam psal nějaký číslo, že jich tam je tolik a tolik a tolik. Já jsem ve vaně. To je takový jako větší umyvadlo. Sedat si nebudu. Počkej, ukáž. Budeš mi tam mokrý hranolky, nevadí? Fuj, to musí být pěkně nechutný. Jako jo, no musí, no. No nevadí, já to teda zkoušet nebudu. Ha! Ha, šerif, co byl minulý šerif, tak je mu drc s tlustejma nohama holka. Ježišmarja. Takový holka s tlustejma nohama. To jak jsem o ní říkal, ne? Aska, oh, ona háže nůž, ona je nebezpečná. Já chci ty coiny tady mi je celkem dost. Ty jsi nějaká nenažraná s těma coinama. Hele, minule jsem je fakt nebrala a teďka zase jo. Můžeš mi říct, kdo má teda tu pistoli? Pivpav, já to nejsem. Sakra, zabila mě tlustá holka. A nahoře nebo dole? Jak nahoře nebo dole? No ve sklepě nebo v domě. V domě. Okej, protože jestli náhodou nebude třeba pistol tady dole, víš. Mě napadá, ale vypadá to, že tady ne. Sakra, mám back full. Nevidím zbraň. To je bídné. Sakra, já jsem asi poslední. Zašla jsem do blbý uličky. Nejseš, ještě tam jeden kluk, který je úplně totálně bugnutý, jedna holka, která se schovává. A pak ta tlustá holka. Pak? Sakra, ale to určitě by se mě nedotkla. Byla fakt ode mě daleko, takže by neměla šajna se mě dotknout. Možná by mě škrábla, ale to by bylo všechno. Škrábla? Setřela by z tebe tu kůži? Jo, takhle ten chlup by uřízla. Když si vzpomenete na film Ledové ostří, od jsou ty dva kluci, co jsou na tom ledě. jak krasobruslaři prostě. Tak jak tam je ten poslední železný lotus, se to jmenuje? Nevím, asi. Myslím si, že jo, nejsem si jistá. A jak tam je ta scénka s tím krkem, že tak přesně ten chlup by mi odřízla, jako. Dobře. No ale jako fakt, byla daleko. Ok. Takže to ano, my se asi počkáme teda jako na další hru. Protože sice jo, chybí asi jeden týpek, ale počkáme si na další hru. Ani to nebylo 5 sekund a už to skončilo. Jej! Ale vyhráli jsme. Vyhráli jsme. Jasně, šerif celou dobu kempil a nemohl ji zabít. Nemohl. Jo, nemohl. Bože, na to nemám slov. Takže, typujou Office 2. No nejspíš jo, no. Ok, ten jsme ještě neměli, nemyslím. Hele, asi ne. Já si myslím, že taky ne. Já si moc ty mapy podle názvu nepamatuju. To nevadí. Někko... Já si myslím, že taky jako v poho. Jo, v cajku. Dobře. A jsem, mám 13% a jsem inocent. Získávám něco? Já ani nevím, co jsem, já jsem se nekoukal. To nevadí, buď se ti teda objeví zbraň či nůž, anebo taky nic. Ale jako musíš to, musíš to. Nic. Když má rádio. Fuj. Si ho vypni a nezapínej jo. To, ne? Ne, já jsem to neměl zaplý, prostě ono ono najednou mi to tady začalo úplně vyřávat a říkám, co se sakra děje. Okej. Mně naštěstí ne. Nechápal jsem, no. Kdo pak to je? Tady v této uličce nikdo není a Venda chybí. Vendo. Co já? Že to seš ty. Ježišmarja, proč já bych to měl být? Ježišmarja, protože tady nejseš. Jo, hranolky zabíjej. Zabijácké hranolky jsou zpátky. Prostě zabijácké hranolky jsou zpět. A Mim ti tady utíká, holka ti utekla. Mim tě zabil. Ne, mě zabil Eminem. On se jmenuje Eminem. Aha. Tak já viděla Mima, protože jsem viděla ten pruhovaný tričko. A jo. Ok. Dáme si ještě jednu hru. Dobře. Ale odhalila jsem tě. Zmetku. Ale dobrý, hranolky zase zabíjeli. Hranolky zabíjeli, ano, víš, jak jsem to poznala, že to seš ty? No. V té velké místnosti, kde jsem byla, já jsem tam byla za zdí, jo. Tak tam byli úplně všichni skoro. A já ty jsi tam nebyl. Já myslel, že a já normálně teďko přišel a co začal zabíjet. No, než si někoho zabila, pak jsem přišel a začal zabíjet. Aha. Takže, tak jsem to poznala. Naběhl si do místnosti plných nevinných lidí. Aha. Teďka mám 14% a jsem inocent. Vyhrávám něco? Hranolky. Hranolky, pojďte ke mně. Proč ty hranolky podlázou? To je hustý. Ale že po normálním člověku takhle líst nemůžu. Myslím si, že ne. Makino, běž pryč, kůrňa. Hele, vzpomně. Já chci hranolky. Teďka budem chytat inocenta. Bereš? Ne. Hranolky, hranolky. Nech mě. Z druhé strany, tam to máš výčnělkový, tam to můžu vylíst potom. Hele, kojiny. A už mě nevidíš. Hranol... Ty jsi zavřel zmetku. Ano, a už mě nenajdeš. Ale najdu. Ne. Hranolky. Hele, hranolky! Běž pryč! Že tě nenajdu. Vendo. Venoušku. Ne, jsem tam skoro byla. Pomoc lidi, podle mě chce sežrat. Ale představ si teďka, mě takovýho toho vrát z nějakého hororu. Pokud jste viděli nějaký horor. Jako horor, jako chápeme, jako na zemi třeba Halloween nebo tak. To je takový to. Vendo. Ne. To jsem většinou vždycky dělala kamarádce, když byla na záchodě. Co? No, že prostě ty přijdeš do té místnosti a víš, že prostě někdo na tom záchodě je a ty ho znáš, tak začneš prostě říkat to jeho jméno, můžete to zkusit lidi, jo. Ale neříkejte, že jsem vám to řekla. Taky to. No Maki nám řekla, aby jsem to udělala, takže... Hm? Ne, to ne, určitě. No. Ale co tam ty lidi dělají, ty se tam jako obětujou bohu nebo co? No. Takový to, vem si mě. Ano. Ne? Ok, máme hru, ani jsem toho Mordela teda neviděla, ani neslyšela, což je možná dobře. A my se teda uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. Ok.